Tato volba je vhodná pro zkušené hráče, kteří mají rádi výzvu. To jsem přesně já. Byli úplně hotovi. Ale mě zajímá, jak nastoupí, jakoby. Votov. Ještě horší, než když jsme byli malí smrt. Ne. Ne. Dobrý. Pak na kaši! Dobrý, ne? Co? Ne, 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 ne. Hej, kámo, tak já na to s... Takže, máme tady těžkou. Tato volba je vhodná pro zkušené hráče, kteří mají rádi výzvu. To jsem přesně já. Se omlouvám za kvalitu, ta bude taková, jaká bude. Protože streamy to moc neutáhnou. Udrží, a jasně, že to tudy půjde. No kurva! Teď ti chlapi byli doslova zapálení do toho, co dělali. Easy, oa! Dobrý. Oa! Mám ho! Hej. Ha! A to je konec příběhu. Jak tam seděl, jak patamat. Je to dlouho, co jsme si spolu... Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Wow. Víš co, ten TikTok... A teď zmistre! Ta bláznivá ženská drží George pěkně pod krkem, co? Zbude víc piva pro nás, ne? Jdeme! Já bych chtěl jít s nima. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito, tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Sakr, to možná nechci vědět. Proč je to reálně lepší než můj pokoj? ADHD. Takže je mi to fuk. Je mi fuk. Dej tomu idiotovi lekci, ok. Au. Prosím, Vito, to není tvůj problém. Je to můj problém. Tam nebyl checkpoint. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joe Barbaro? Napravo od schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. On ti na to asi kašle. Ha, jdu nebo... Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. Ty nechutný prase. Já tam dojedu bez škrábnutí. Když tam nedojedu bez škrábnutí, tak vypínám stream, jo? Hrozně driftuje to auto, jedem. Hele, nešlo ti to tak špatně, ale potřeboval bys ještě trochu. Sakra, Vito, co to do prdele dělá? Jaký debil do nás narazil, zatkneme ho. No. Rozumím. Dobrý, čiže tady je checkpoint, takže jsem se tak lekl. Vítej v Giuseppem zboží, ráji pro zloděje. Jo, há, papíry. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo, a hádej, kdo zaplatí. No tak schválně, kdo zaplatí, jestli se mi teďka odečte. Ty. To je jaký, cože? To je jaký jump zandal ten týpek. Ne. Ne. Jeď. Dobrý. A ne, uji. Rozumím. Jako jediný problém mi tady zatím dělají policajti, jinak to vůbec nevypadá na těžkou obtížnost. A auto driftuje jak debi. Oh shit. Au! Co? Co to do... Natrhni mu prdel! No já mu natrhnu. Dvakrát, pod sem ty. Tyva, a ten fakt dobrý. Ne, já nechci se... Mně to nejde. Pak na kaši! Dobrý, ne? Co? Najednou je večer, před chvilkou byl ještě den. Mě zajímá, jak nastoupí, jakoby. What the f... Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež říká.
Fajn, tak mě vysaďte tady u nemocnice. No, tak úřad je. Tak jelikož je to těžká obtížnost, tak od toho čekám něco těžkého, něco pořádného. Půjdu na obkůzku. Tak táhni. Půjdu na obkůzku, tak táhni. Hej, reálně, on si nevšimne toho svého kamaráda, který tady leží. Jo, seber ty lístky. Já bych to vykrat celý, když už, ale tak okej. Okay. Nevěděl jsem, že Joey umí psát. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? Jo, to mě říká chlap, co nevymění ani žádnou. Žádný strachy. Dobře strávený čel. Ne, není to. Ne. Kámo, nepřijde. What the fuck? O, oh, hamburger. Mňam, težer to. To je hus. To je, to byl v první misi, že? Úplně. Hele, já mám molotov jeden. Haj. Ten pro káru. Mám to všechno rozflákaný ty auta už. Já chci nějaký hezčí hadry. Dobrý, mám hezčí oblek, můžeme jet. No to, co to bylo? Rád vás poznávám, pane Falcone. Vy to? Rád, jo. Toho ještě neznám. Tak co? No, no, no. OK, takže jdeme na... What the fuck, co? Děláš si ze mě prd... Já jsem vlastně hledaný. Pokojová služba. Mám pocit, že v tom bude mít prsty Joe. Shit, ne. Něco mi odlítlo. Dobrý, žiju. Kolik toho přežil? Padneme na zem. Toto. Hej, tak týpek měl smůlu. Ten průser v hotelu. Náhodou o něm nic nevíš, co? Nemám tušení, o čem to mluvíš. Takže si tam ten den nebyl. Víš to jistě? Hele, řekněme to takhle. Ten den jsme pro šefa něco dělali. Víc ti neřeknu. Víš co, ono je to stejně fuk. Ale uděláš něco pro mě? Jasně. Příště si vyber lepší převlek než ty zasraný přilepovací kníry. Pozabych vás kretelnu na kilometr. Aha.